Złapie się na piłki. Do przodu pozor. A to jest drżenie. Nebo myslíš, že to, že tě to drží? Ta ruční brzda. Na druhé věci, tam, kde jsme mu ji nemuseli, ta je taková. No, prostě teďka. Nemohli ty značky odvíc dřív? Jo, to je fakt okolí. Levá ruka se nějak zavádí. No, je to protože teď to musí vždycky chviličku ten první stupeň podržet, protože když bude ženka do druhého, tak ono to se protočí. Zátka jsem takový jako moc nejsem na koukání, pro toho hodně zvyklý. No, když to teďka na delší studně a pustí to předtím, před tou střížku. To půst a uvidíme teďka na to, když na stínu uvidíme tu křížku. Máme to přes ní přechod. Dále. Slyšíš, jak to tam zaplo? Tak můžeme rozjet. Když se ho rychleji, tak to vyletí. Tak už jsi blízko. Nevadí, vyhodíme, zkuste.